Ahoj, já jsem Maki a vítejte u dalšího Robloxu tady se mnou. Čau. Dneska tady máme dost divné oby, alias tyčkové oby. Máme tady tyčku, s kterou můžeme, jak to říct, zvětšovatý a zmenšovatý pomocí těchto dvou šipek. Rozhodně to budete mít v popisku videa, samozřejmě to najdete i náš Instagram, po případě meč a samozřejmě můžete hodit like. Mělo by to být fakt extrémně easy, což já si myslím, že nám to nepůjde, jo. Ale máme tady tyč. Jsem v hajzlu. Já si to tady teda prodloužím a skočím. A jako, jo, dvojitý V drž a furt jedeš rovně. Jo, takhle, já jsem měl totiž jenom jednu tu tyčku na tý, jako vpravo, víš, tam danou. Jaha. Ježiš, ty to nesmíš být tak dlouhý, jinak no, se ti to zničí. Právě se mi to stalo. Dobře. Ale, ne, dobře, jsem dole. Já taky, ty vogo, no, fuj, absolutně nevím, kde to věne zase jako vyštrachal, ale celkem zajímavý. Ne, že ne, takovýhle no. Obička, které jsou strašně divní, tak jsou strašně mega cool, protože to není jenom o tom skákání. Tohle je takový jako menší tutoriál. A jdeme, prostě dobře, ty, jedeme. Ty jsi už do světa jedna, jsi šla, jo? Jo. Aha, to ještě ne, až teď jsem tam, konečně. Nepomalej. Je tady, vážně tady to musíme zmenšovat přesně podle toho, aby jsme se tam jako vešli. A mě to nejde. No asi jo. Jo, dobře, tak to necháme prostě malý a jenom prostě jdeme takhle do strany. Oh, hustý, čuče, tohle to vypadá celkem i hezky, jako barevně, že to není, že to má aspoň nějaký pozadí nebo takhle. Ježiš, tady to musíme zase dostatečně teda zvětšit, možná se to zvětším ještě více, radši víc než dobrý. A teďka tam skočit a jet. Oh, to je hustý, ještě k tomu, jak to dělá takový ty partikly okolo té tyčce, nebo na té tyčce, jak tam, jak kdyby tam byla elektřina, nebo jak kdybyste něco vlastně tím brousili, nebo něco takového. Je, malý si to jako něco jako ve, jako cirkulárka, nebo něco takového. To je divný. A nesmí nám to chodíme. Ufiknout tyč. To je taková jako roztahovací bambusová tyč. No, jako jo? Bambus. Aha, tam je koule. Dobrý, zvládli jsme to. Počkej, a my jdeme i nahoru, co jo? Je, proč jsem se otočila, debil? Prostě je to zpomalený, ne? Jo, asi jo, já jsem to právě chtěla zkusit, ale očividně jo. Je tady teda 57 stageů, což je celkem dost, ale vypadá to fakt hezky, takže si myslím, a jsou krátký, takže si myslím, jako, že bychom to jako mohli zvládnout, ale uvidíme. Samozřejmě můžete nám počítat smrti, to už jsme dlouho nedělali. Kurňa, ne to ne. Dolů. Žádný počítání. Jak jakože ne? Oh, to musíš jako ještě vychytat, tak to je cool. Ježíšmarja, dneska jsou tady cool věci. Takže jsem to řekla asi strašně moc. No, předevítah, ne? Předevítah. Jsem asi to řekla hodněkrát. A je to fakt něco novýho a originálního. Jo. Ano. Ježíšmarja, co musíš točit? Ježíš. Utíkej. Neutíkej, ale chápu se, ne, to, jak by se to znamenal, klouzej, jo, to je ono, klouzej. Víš, že má jenom řvi, že běž, dělej. Běž. Oh, počkat, tady to musíme zvětšovat, tak to radši necháme jenom zvětšený, dobrý. Oh, čumte na to, sice je to jako všechno na stejný brdo, ale je to, prostě je to dobrý, já nevím, co mám jako vymyslet. Jinak tamhle nahoře, za 11 minut, tam je nějaká, tady si jako máme ještě vybrat jako správnou cestu. Co za 11 minut? Jakože dostaneme něco se žralkama, viď? Se žralkama. Umíte si představit, že máte takhle ty dva žralky. Teda na druhou stranu by se líbilo spíš jako na tu tyč, že by vás jako kousali do té tyče. Ale to nevím. Jo, to by bylo taky asi možná lepší, no. Jo, a trošku by mi to připomnělo jeden díl v Simpsonech, kdy vlastně našli, vykopali nějaký toho neandertálce a říkali, že vlastně má ty křídla, jakože to je anděl, ale vlastně ve výsledku na ty ruce se mu chytily dvě nějaký velký ryby a vypadalo to jako křídla. No nic. To si třeba už vůbec ani nepamatuju. Jaj, Vendo. Je pravda, jakože to je hodně starý. Jo, tak tady to budu muset zmenšit. Jeď. Prostě teďko tady jdeš po nějakých kuličkách i. No a já už jsem u žralků, u stage se žralkama. Ne, ty jsi ještě, a jo, ježiš, já to tam vidím. Uj. Jo, jak jsme tam popošli, čím to na to tady jdeme? A znovu jedem. Čím to na to tady jsou nějaký žraloci, to je cool. Tady to musíme teda dostatečně zmenšit a být opravdu rychlý. Ani tě zmenšovat podle mě nemusíš, ale spíš jde o to, aby si projela, no.
Dobrý. V celku, ne že ne, nevím jak to máš ty, ale já to většinou spíš nechávám furt dlouhý, tady to teda budeme muset zmenšit. Tady musíš, no bohužel. Tak, a jdem. Dobrý! Zvěč to, tak. Teďka to bylo fakt krátký. Tohle je fakt ravina, prostě kdo tohoto sakra vymyslel takovýhle styl obíčka. Vůbec nevím, ale extrémně se mi to líbí, extrémně. Jo, ale mě teda, jediné co mě teda trošku vadí na tom obíčku, jak je to přesaturovaný úplně totálně, jak je to hrozně barevný, jo, už mě za chvilku tu začne bolet hlava, to jo. To by mi asi ani až tak nevadilo, mě spíš vadí, že tam má všechno, kupte si celé boxy, kupte si tamhle to, prostě jako by reklamu, to mám mít jako doprava nebo doleva, bereš si červenou. Ne, dobře, no tak jo. Že tam máš strašně moc věcí za Robuxy a je to takový jako už přeplácaný. No, to je ta druhá věc, to no. To asi jako jediný mi tam jako extrémně vadí, ale to mi vadí jako u všech obíček, který jako kdy hrajeme a bohužel vždycky to tam bude. To teda. Jo, ty jdeš tak. Prostředkem, jo. Víš o tom, že prostředkem nemáš jít. Fakt? A já jsem šel taky. A mně to přišlo taky jako logičtější. Vždycky se jako mám trefit. Ne? Co teď? No prostě jedu, ne? No ne, já jsem spadl. Aha. Ježiš, tady on týpek střílí, to jsou ty. Pustí. A teďka máme vlnovku. Moc to nepocitím, ale je to divný. Mě už teda začíná lehce bolet hlava teda z toho, jak to moc barevný. Víte, co by bylo hustý? Ježiš, tady máme, hele, tady máme matiku. 30 plus 30 je teda 60. Jo, to bude málo. Co by se mi extrémně líbilo, kdyby tady přidali. Takže normálně by vám to za váma začalo mizet. Ježišmarja. Jako, musíte, jako máte třeba mizení schodů nebo čehokoliv jiného, tak tady by to bylo mizení tohohle toho, že musíte být jako rychlí. To bylo cool. Nepřivolávej to třeba, to tady je. To by bylo mstý. To by se mi fakt jako líbilo. Tak. Tam, jo, a to je trampolína. Hustý, to jsem tam neviděla. Dobře. Tyjo, už se blíží, my už jsme skoro. Co tohle? Čum? Ha, jedeš s tím? Hele, skoro no. Se mi to vyplnilo. Tak, dobrý. Tohle je taky hodně dobrý. Pomalu. Jedu, teďka jsem to měla tip-top. Trampolína a trefice. Jsme skoro na konci jako na to, že to je jako, je tady víc světů, nebo jenom jeden? Já nevím, to se uvidí, že jo? Koukneme na to jinak, za 40 sekund budu mít nějaký free gift. Jo, je tady World 2, ale nechci si to spíš nechat na příště. Já bych si to právě nechala na příště, počkat, proč je tady jenom, že jdete. Dobře, tak to nic nedělá. Dobrý, ok. Prostě jenom jdi. Prostě jenom jdi. To je takový to jako, oni testovali, jestli se třeba náhodou... Jeď! Tak je dolů, ne? Jo, já můžu dolů? Já! Vodík, já jsem stál za tebou přímo! Dobrý. Je to jde... Počkej, jak se tam mám jako trefit? Má tam vyskoč, jeď! Ne? Jeď! Ale ono mi to nejeď! Už. Mať je tlusa. Jo, to bude ono. Proč je vodíčko pomal... Teď jsem je hrozně pomalu na začátku. Jo, já taky. Ne! Nebe! Hej, by mě fakt zajímalo, jak lezeš. Nebo to uvidíš za chvilku, když máš tam byl, budeš na tom mráčku. Já se nemůžu trefit. Jo, je to divný, ale fakt jsem se jako nemohla. Čum, to by mě zajímalo, jak lezeš i s tou tyčí. Nohama, ale já si myslím, že jsme jako hodili hodně velký záda a bolelo. No to teda. Ale jinak to ještě pět minut, abychom získali toho žraloka, tyjo. My toho jedeme nějak hrozně rychle, ne? Hej, jako, jo no. Ale tak to je super, ne? Horší by bylo, kdybychom se u něčeho zasekli a pak seš jako nas. Sranej. Tako jo no. To by mě asi jako nebavilo, to nemám ráda, když se u něčeho zaseknete a vlastně jako mermo mocí to chcete jako dodělat, ale jak jste se jako zasekli, tak už na to ani jako nemáte náladu to vůbec dodělat. Takže jsem ráda, že tohle je velice jednoduché a vtipné a tak. A barevné. A barev, ano, ano. Dobrý, já jdu dál, dobrý. Jedu, já tak. Krása, teďka tady pomalím. Teďka se dlouhá. A teď máme podle mě uličku už nahoru. Ano, já si zmenším svoji tyčku nahoře, počkáme, než se nám objeví schody. Jo. A můžeme krásně jít. Ano, já jsem teda na konci, máme tady nějaký, dokonce možná i nějaký reward. Ne, to jenom když budeš v grupce, samozřejmě. Jak jinak, že jo? Kvíňáci, že jo, no jasný. Jo. A pak tady máme reset stage, ok. A... Možnost jít do dalšího světa? Počkej, ukaž mi to.
Tam je 51 stageů. Ano, je to nový, tam jsou nějaký žirafy. Dobře, tak to si necháme opravdu na příště. A je tady svět číslo 3, to tam vidím v té tabulce. O, skvělý, jinak, máme tady spin, ten rozhodně dávat nebudu. Je tam 1% na to, abyste měli andělský křídla. To musím pak mít, jo, příště to bych zkusíme, takže ten spin dávat určitě nebudem. Koukneme na ten, ježišpana, dej ten spin pryč, jako mám dát pryč tady. Koukneme na ten free gift, no. Oha, coiny, tak to je skvělý. Dokonce jeden skip, což je skvělý, to se rozhodně bude hodit. Ty 3 minuty my video ukončíme, ale zároveň my si tady na to počkáme, protože já to chci. Takže tak. Máte to v popisku videa, my se uvidíme rozhodně u dalšího pokračování, protože tohle si nesmíme nechat. A uvidíme se příště, mějte se krásně a čus. Čus.